Ahoj, vítejte u dalšího videopohledu, v kterém se podíváme na nové LG V10, které se začalo právě prodávat v České republice za částku 17 000 korun, což na jednu stránku není velká částka ani malá, ale je o hodně nižší než třeba takový Samsung Galaxy S6 jo, nebo Note 5, který se v Evropě zatím vůbec ani neprodává. Se podíváme na telefon takhle hned z přední strany tak si můžeme všimnout dvou selfie kamer. Jedna má 80 stupňů pozorovací úhel, druhá 120. Jestli je to k ničemu užitečné, to záleží na každém z vás, jak často poříze selfie. Ta 120 stupňová samozřejmě zabere větší plochu na vyfocení. Já osobně selfie moc takhle nepropaguju, moc ho nefotím, takže mě tohle moc jakoby nezaujalo tyhle dvě kamery. Už na přední stránce si můžete všimnout tady druhého displeje, který je menší a který také by hlavně ubírá na baterii, které si řekneme něco později. Jak vím, můžete vidět, tak na zamčené obrazovce skoro nejde nic takhle dělat s tím druhým displejem, než jenom si překlikávat, zapnout zvuk, nebo svítilnu, fotoaparát, či vypnout takhle Wi-Fi. Když se podíváme z boku, tak zde můžete vidět kovový rám, který je z chirurgické ocely, je na pravé i levé straně, zadní kryt je takový plastový, takový tvrdší, takový pogumovaný. Na zadní straně také máme 16 megapixelový fotoaparát, LED diodu a laser. Jo, plus ještě navíc, jak je u LG zvykem, jsou zde dvě klávesy, neboli 3, takhle pro regulaci hlasitosti a nově zde čtečka otisku prstů, která je vlastně tlačítkem Power na zapnutí. Telefon můžete samozřejmě odemknout takhle dvojitým poklepáním a nebo přímo zmáčknutím Power klávesy a přiložením právě prstu, kde naskenujete otisk. Když se podíváme takhle na prostředí samotného telefonu, Tak zde si můžete všimnout hlavně, že LG nenahrálo do telefonu žádné zbytečné aplikace. Jo, já už telefon mám takhle od středy, hned vlastně od vydání a můžu říct, že telefon je velmi svížný. Jo, oproti tomu, když jsem používal takhle Samsung Galaxy Note 3, měl jsem v ruce ještě teďkom nový S6 Edge+. Plus. Note 5 se mi bohužel do ruky nedostala, protože v Evropě se neprodává, takže snad někdy časem, ale už i ta S6, která má taky 4 GB RAM, tak není tak dobře optimalizovaná, jak tady LG V10. Když se podíváme také na příbal aplikací, tak některé už jsem odinstaloval, třeba takový LG SL, jo, který jsem nahradil aplikaci od Samsungu, která naštěstí se mde nainstalovat, že si můžete všimnout, ale bohužel hodinky od Samsungu se vám s ní nepřipojí. Jo, takže musíte si jedině koupit hodinky přímo od LG a používat jejich aplikaci, protože hodinky od Samsungu nechtějí pracovat s jiným telefonem než Samsung. Což je bohužel na jednu stránku škoda, protože pro některé z vás, kdo si přechází takhle jako já ze Samsungu, tak určitě nemíní kupovaté nové hodinky zase od LG, aby je mohli spárovat s telefonem. Když se podíváme na jiné aplikace, co LG jsem vlastně takhle nainstalovalo nebo předinstalovalo, tak jich tady není mnoho. A hlavní výhoda u LG je, že můžete aplikace jednoduše odstranit. Takže třeba také FM rádio, který telefon má, Což Samsung neumí, tak ho můžete klidně odinstalovat. Potom zde máme ovladače na televizi, ten jde také odinstalovat, jejich LG obchod, také Quick Memo, kalkulačku, všechno od LG, co jsem vlastně nahrálo, tak můžete takhle odinstalovat. Což je za mě velký plus pro LG, a hlavní velký plus je ten, že LG sem nenahrálo, neboli nepředinstalovalo takhle aplikace, jako je Facebook, Messenger, Twitter, Instagram. Je na každém z vás, kdo tyhle aplikace takhle používá a může se je sem doinstalovat samozřejmě takhle sám. Jak říkám, já telefon už takhle používám od té středy a aplikace, které používám, se už jsem si sem nahrál a jiné sem nemíním takhle instalovat. Hlavní obrazovku si můžete jednoduše upravovat. Podržením stačí takhle přetáhnout, anebo si sem nahrát třeba jiný launcher. Zde si můžete všimnout, že můžete si změnit i ikonu, nebo si sem dát i třeba nějakou fotku místo ikony, která je takhle pro aplikaci běžná. Na hlavní liště můžete přepínat mezi Wi-Fi, daty a různými takhle aplikacemi pro rychlé spouštění. Také tohle to umí každý telefon v dnešní době. Regulace jasu, kde můžete upravovat buď automaticky a nebo ručně takhle. Když se podíváme ještě na ten druhý displej, který tady takhle slouží vlastně k těmhle notifikacím, tak zde si můžete nastavit třeba takhle rychlé kontakty, své jméno, rychlé aplikace na spouštění, kalendář, který vám bude ukazovat události, potom přehrávače, takhle médií na který když kliknete, tak se automaticky spustí normálně běžný přehrávač, který je předinstalován v telefonu. Samozřejmě třeba klávesy tady na spodní straně, na které si musím hodně zvyknout, protože u Samsungu je typické, že má vlastně středovou klávesu, která mi zde takhle docela hodně chybí, a pak má zde dvě senzorové klávesy. LG má klávesy takhle na displeji a můžete se je samozřejmě upravovat. Jo. Jde to takhle v nastavení. Když se na to podíváme, tak domovská tlačítka, kombinace tlačítek a zde si můžete takhle přidávat klávesy nebo je i odebírat. Samozřejmě jdou i se řadit. Takže do přechází ze Samsungu a byl zvyklý takhle na klávesu zpět hned na levé straně, tak si ji nastaví na levou stranu. Což je takhle velká výhoda u LG, že tohle to jde nastavit. Některé telefony, třeba i jako HTC, které tyhle klávesy má také, tak bohužel tam nastavovat takhle nejdou. zde si můžete přepínat i pozadí podsvícení daných kláves. Jestli mají být s černým nebo s bílým náhledem. Druhý displej zde můžete upravovat také. Můžete si tady rovněž nastavit zástupce aplikací, nadcházející plány, to je ten kalendář, hudební přehrávače, rychlé kontakty, podpis. Jo, jde to i vypínat. Bohužel zatím další aplikace, nebo další možnosti které by tam takhle šely do toho přidat do toho druhého displeje, tak bohužel zde ještě nejsou, ale třeba vývojáři se o to postarají a třeba některé aplikace se ještě takhle dohrají, aby na tom druhém displeji takhle šly používat. Zatím si musíte vystačit s tím, co tady takhle máte předchystáno od LG. Podpis stačí jednoduše takhle kliknout a můžete vlastně si nastavit svůj podpis. Ještě můžete nastavit takhle písmo, což je velmi takhle propracované od LG. Tady máme uzamčení obrazovky, tady můžete nastavit vlastně takhle zámek, což čtečko tiskou prstů, nebo heslo, anebo, nebo poklepáním jenom takhle na displej, aby se vám rozsvítil a telefon se odemkne. Dále co v nastavení takhle můžete nalézt, tak zde si můžete upravovat takhle Wi-Fi, nastavit Bluetooth, připojení k internetu, prostě takový běžný funkci, které vlastně má každý telefon v sobě už předinstalované. Když se podíváme na verzi Androidu, který zde se v telefonu nachází, tak si můžete všimnout, že zde je 5.1.1 systém Android Lollipop. A doufejme, že šeskový Android dorazí v nejbližší době, protože takový LG G4 už jej dostává i v Evropě. Když se podíváme třeba na volnou RAM, která je po spuštění něco přes 2 GB. Tak jelikož některé aplikace už mi tady v telefonu běží, tak máte třeba i teď ze 4 GB volné 1,4 což je také dostatečné. A nemyslím si, že by telefon nějak zaklopítnul, že je velmi plynule takhle rychle. Tak. Oproti Samsungu, který vlastně má třeba ta S6 Edge má také 4 GB RAM a při startu tam máte volných pouze 1,3 GB, což u LG máte nějak 2,3 GB volné při startu. Když se podíváme hlavně na fotoaparát, který je doménou tohoto, z toho LG, tak jako G4 má manuální režim u fotoaparátu, tak LG umí manuální režim i právě u videa. Když se zde podíváme, tak zde si můžete takhle u videa nastavovat různé hodnoty, který běžný telefon neumí. Jo, LG je snad úplně první, který tuhle tu možnost tady také dodává nastavení manuálu u videa, protože jiní výrobci ty maximálně umí manuál takhle u klasického fotoaparátu, což je už na dnešní dobu trošku běžné a LG to chce právě takhle posunout dále. Co se týče takhle galerie třeba, tak u Samsungu si můžete všimnout, že galerie vám třeba začne načítat 3 vteřiny. A i třeba taková nová S6 není na tom jinak. Samozřejmě, když galerie je u prázdná u Samsungu, tak se zapne hned, ale pokud v ní máte už přes tisíc fotografií, tak i z té interní paměti načítá o rozpomalej než LG. A když si můžete všimnout, kliknu na galerii a mám ji zde hned načtenou, což u Samsungu hodně dlouho trvalo a čekal jsem třeba i ty tři vteřiny. Tady si takhle můžete dávat hned zástupce na hlavní obrazovku. Samozřejmě se skupit takhle do složek. Máme zde i od LG úsporný režim, který zde můžete si nastavit takhle, od kterých procent se má zapínat, když už baterie třeba má jenom 15% nebo 5% nebo i hned. A to vlastně šetří takhle baterii tím, je, že stlumí třeba jase, displeje a nebo podtaktuje nejspíše i procesor, který zde se nachází Snapdragon 808. Není zde Snapdragon 810 kvůli přehřívání, což si o 808 se říct nedá, že by se nějak přehřívala, ale přeci jen, když budete hrát nějaké hry, tak zde takhle se telefon začne výrazně zahřívat i hlavně tenhle ten kovový rám, který zde je, tak cítíte takhle teplotu z telefonu, že se začne zahřívat a hlavně třeba při nabíjení a hraní her. I u fotoaparátu mírně jde vidět, když jej používáte, že se mírně telefon tady začne zahřívat. Pokud telefon nenabíte, tak telefon se samozřejmě u hraní her zahřeje také, ale není to nějak co by ovlivňovalo práci na telefonu. Je to o dost méně podle mého zahřání, než třeba dělá nová M9 u HTC, která má vlastně Snapdragon 810, i když je mírně podtaktovanou, ale i tak se telefon díky kovovému šasí docela zahřívá. Zde u LG tohleto naštěstí není a myslím si, že Snapdragon 808 je hodně dostatučující procesor a nemusíme zde mít 80 a anebo třeba Samsung, který se chlubí nejvyšším skore v Antutu přes 70 tisíc bodů, jako má třeba ta právě zmíněná S6, která ale bohužel ty body má jenom v tom Antutu a prostředí celkové telefonu. Je hodně, dobře, je hodně špatně neoptimalizované, což se právě u LG říce nedá. Navíc u Samsungu, když vám tam předinstaluje aplikace, které tam jsou nahrané na tvrdo od něj od Samsungu, tak už je nemůžete odinstalovat. Tohle to u LG naštěstí nemáme, za to LG velká pochvala. Ale teď, co se podíváme takhle ještě na zvuk, tak LG přibaluje tyhle ty sluchátka, quadbeat, trojky a nehrají špatně. Co se týče přímo takhle celkového zvuku, tak jsem je zkoušel s jinými sluchátky, tak jako třeba US6 nebo Note 2, 3, který jsem je dosávat takhle hlavně používal. Zvukový výstup díky novému čipu, který LG do telefonu městnalo, je zvuk nejvíce vyváženější. co se týče takhle výšek a Hloubek celkového podání zvuku si myslím, že LG V10 zní nejlépe. Jo, když jej porovnáme třeba právě se zmíněnou S6 nebo Note 3, zkoušel jsem zde i iPhone 6S a myslím si, že LG opravdu má nejvýváženější zvuk, co se takhle právě podání týče. Teď, když už se podíváme na baterii, která je největší slabinou celého telefonu. Má zde 3000 mAh a budete mít velký problém s dosažením jednoho denního využívání u telefonu. Pokud budete hrát nějakou hru, tak půl dne a baterie vám řekne, že chce jít na nabíječku. Při běžném používání ten jeden den telefon tak nějak relativně zvládne, ale nesmíte jej nějak více zatěžovat. Osobně jsem zkoušel nabít baterii na 100% a při 8 hodinovém spánku neboli nechat 8 hodin telefon úplně v klidu připojený jenom takhle k Wi-Fi, tak díky druhému displeji, který vlastně neustále takhle svítí, vám baterie vezme 7%, jo, neboli ten displej takhle Sebere těch 7% za 8-hodinový odpočinek od telefonu. Pokud telefon otočíte takhle displejem dolů, tak ten druhý displej zhasne. Což můžete dělat takhle při spánku a dejme tomu, že by to možná nějaké to procento mohlo ušetřit, ale myslím si, že minimálně těch 5% ten telefon stejně za tu noc takhle si vezme. To byste ji museli jedině odpojit od Wi-Fi a. Internetu celkového, takhle. Aby telefon vlastně nebral žádnou energii. A tohle je také z dnešního video pohledu vše. V dalším video pohledu se můžete podívat na rozbalení telefonu, co se v balení i nachází, a celkové prohlídky takhle telefonu. Tohle je jen takový rychlý video pohled na prostředí celkového té telefonu takhle, jak je dobře optimalizován. Pokud byste měli některé tak dotazy, tak snadně směřujte do komentáře pod video. Já doufám, že se vám moje video líbilo a přeji vám příjemný zbytek dnešního dne. Ahoj.